Si tu écris l'histoire de la famille avant ton aîné et que tu es née fille, tu perdras la vue, tu perdras la raison. Tes visiteurs auront tous la même voix, ils forceront la tienne à se courber jusqu'à ce que des arêtes percent le plancher comme des ambassadeurs. Tak já jsem oslovila Anne-Claire na spolupráci na výstavním projektu Living Room Art Space ve studiu Alta z toho důvodu, že jsem se rozhodla ten pilotní ročník výstavního projektu zaměřit na umělce, kteří se pohybují na hraně jednotlivých uměleckých oborů. A oslovila jsem ji z toho důvodu, že velikou součástí její práce umělecké je právě básnický projev. Jedná se o instalaci vlastně písma nástěnné malby, písma, které si její Anne-Claire vytvořila z objektů, které se na stěně objevují, a zároveň z poetického textu, který je nedílnou součástí instalace. Hollande, un tableau anamorphosé, une attention particulière portée à la préparation des plats prévient tout incident. Car une arête en travers blesserait ta descendance jumeau. L'eau salée sur les murs fertilise mais pourrit. De l'eau chromée dans le jardin brille et stérilise. Mieux vaut enrober un os de sèche. Une négociation bien menée laisse toujours une partie. Pour cette raison, n'achète jamais à plus riche que toi ta place sur terre. Textique de vieti navezova ali na sebe a takže ta kontinuita mě chybila a můj jazyk se mi nebo po mým jazyku se mi stisklo a cítila jsem se skoro bezmocná v tom, tak jsem začala používat i grafické písma s požadavkem, že to nebude, to se nedá přeložit, nebo abych mohla psát, nesmím to číst, a myslím si, že jsou do jisté míry moje, protože je furt přeměním, ale jsou taky z toho kolektivního podvědomí. Jsou to nástroje mobility a reakce k tomu, aby já bych byla radši, kdyby lidi si to, jako si to vzali, aby dál psali, než aby to možná zkusili přeložit. A pro mě ti krabi zastupují trošku nějakou agresivitu, ano, jak si řekla, narušený. A vlastně je to taky nějaký pokus něco chytnout a vlastně ti klepety chytnou jenom sebe, nebo že se směrují k tomu, aby spolu navazovali a něco uzavírali. Ale ty kruhy zůstávají ještě otevřené. A včera během vernisáži byly nějaké písemné reakce, třeba někdo zkusil to přeložit do vudu. A určitě to má trošku tu ezoterickou dimenze, ale znova není to o tom, že se musí asignovat nějaký význam. Je to spíš o to, jak se píše třeba sériově, nebo mám nějaké, jako tohle je z nějaké stránky, kterou jsem si psala. Nějaké stránky jsou docela blbý v tom, že jsou sériově opakované ty symboly. Zajímá mě ta transformace, ta přeměna do něčeho jiného. Tak doufám, že to někdo možná vezme a s tím něco tvoří. Un tableau anamorphosé. Une attention particulière portée à la préparation des plats prévient tout incident, car une arête en travers blesserait des descendants jumeaux.